Ahoj, vítejte u nového cvičebního videa na rozhýbání lymfy a celého těla. Já jsem Veronika, jsem fyzioterapeutka v Římě a připravila jsem pro vás asi 10minutovou cvičební sestavu, kterou si se mnou můžete zacvičit. A kdo se mnou cvičíte pravidelně, tak víte, že vždycky cvičíme v akvaduktovém parku, ale dneska jsme jeli na výlet do Castel Gandolfo a společně si zacvičíme u krásného jezera Lago Albano. Potom, kdo vydržíte až do konce, tak na konci asi poslední 2 minutky vám ukážu, jak to tady vypadá, jak vypadá Castel Gandolfo, což je letní rezidence papežů. Ale teď se vrhneme na cvičení. Začneme uvolněním uzlin v oblasti klíčku, takže ruku na klíční kost a 5 jemných kroužků před na jedné straně. Tak 1, 2, 3, 4, 5. Na druhé straně. 1, 2, 3, 4, 5. Teď si udělejte z ruky takovouhle vidličku, prsty kolem uší, kolem ucha, 5 kroužků, 1, 2, 3, 4, 5, vidlička, na druhé straně 1, 2, 3, 4, 5 a pohlazení od ucha směrem ke klíční kosti. 5krát. 1, 2, 3, 4, 5. Na druhé straně 5krát pohladíme. 1, 2, 3, 4, 5. Tímhle jsme lymfě otevřeli cestu, aby mohla volně odtékat do krevního oběhu. Začneme baletkou. Ruce nahoru, jedna ruka chytne druhou, úklon a noha na špičku, na stejné straně, kam se ukláníte. Potom ruce zpátky, zase ruce nahoru, chytnout zápěstí, pomoci do úklonu a noha na špičku. Děláme 10krát, pomůže to uvolnit krk, podpaží i trup a podpořit autodrenáž a stimulovat uzliny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Další cvik nám pomůže aktivovat svalovou pumpu rukou a nohou a zároveň i trošku posílíme. Takže nohy na šířku pánve, půjdeme do dřepu, ruce na zem, doputujeme takhle do pozice na 4, ale s kolenama nahoře a potom zpátky přes dřep nahoru a zvednout ruce nahoru. Celé to 5krát zopakujeme. Tak 1, 2, 3, 4, 5. Dalším cvikem rozhýbeme kyčle, nohy dokrát víc od sebe než na šířku pánve, lehce pokrčit kolena a budeme dělat ležatou osmičku. Opisujete kyčlema pánví jakoby takovouhle osmičku. Tak uděláme 5krát na jednu stranu, potom 5krát na druhou stranu. 1, 2, 3, 4,
5. A změníme směr. 1, 2, 3, 4, 5. Tím jsme jednak uvolnili kyčle, jednak stimulovali uzliny v oblasti čísel a tím podpořili lepší odtok lymfy. Pokračujeme aktivací svalové pumpy. Koleno nahoru, tlesknout, ruce zpátky podél těla. 10krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a dalším cvikem. Zase aktivujeme svalovou pumpu a zase trošičku posílíme nohy. Půjdeme do dřepu s tím ruce nahoru a potom, když jdete nahoru a pokud neztracíte rovnováhu, tak zkuste jít nohama na špičky. Uděláme 3 dřepy, pak to prostřídáme s chůzí na místě a tohle 3krát zopakujeme celkem. 1 a nahoru. 2, 3. Chůze na místě 10 vteřin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, znovu 3 dřepy. Dřep, ruce nahoru, 1, nohy na špičky. 2, 3. Po druhé chůze na místě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A naposledy 3 dřepy. Tak, do dřepu ruce nahoru. Nahoru na špičky. 1, 2 a 3. A chůze na místě na odlehčení. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rotace trupu a noha na špičku. Tam, kam rotujete, tam, kam se koukáte, tam je noha na špičku. Na druhou stranu 10krát zopakujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a prokroužíme pánev, ruce v bok, ať si můžete hlídat, že opravdu hejbete pánví, budeme kroužit pánví 5krát na jednu stranu, potom 5krát na druhou stranu. Tak 1, 2, 3, 4, 5, připravte se změnit směr, 1, 2, 3, 4, 5. Ještě protřepeme kotníky, takže koleno nahoru, 10 vteřin třepeme jednou nohou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druhá noha, druhý koleno nahoru, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A celé cvičení zakončíme 3 hlubokými nádechy a výdechy, protože dýchání je pro lymfu hodně důležité. Takže ruce nahoru nádech, nohy na špičky, pokud to jde, potom ruce dolů, výdech pomalu pusou. Tak 1, nádech a výdech. 2, a 3.
Tak a máme odcvičeno. Nezapomeňte mi napsat, jak se vám cvičilo, jak jste se cítili. Pokud nejste přihlášení, dejte odběr, dejte like, pokud chcete. A budu se na vás těšit zase příště. A teďka ještě asi 1-2 minutky záběru z Castel Gandolfo, pokud se chcete podívat, jak to tady po okolí vypadá. Tak jo, mějte se. Čau. Castel Gandolfo. Prossima fermata, Castel Gandolfo.